Ahoj, tady je zase Lenka Děblíková. Chci vám poblahopřát k získání přístupu k balíčku Blesková eliminace úzkosti. Udělali jste opravdu chytré rozhodnutí. A tady je důvod. Objednali jste si bleskovou eliminaci úzkosti, protože si chcete umět během pár minut vrátit z akutní úzkosti zpátky do klidu. A to je přesně to, co pro vás udělá. Dovolte mi ale položit vám jednu otázku. Chtěli byste posunout svoje schopnosti zvládat akutní úzkost na další úroveň? Skvělá zpráva je, že blesková eliminace úzkosti je vlastně jako kdybych vám dala klíčky od krásné nové jachty. A to, co vám chci nabídnout dál, je v podstatě celé školení o tom, jak skutečně plachtit. Jak maximalizovat svoje výsledky, abyste mohli plout za svými sny. To, co vám chci nabídnout, je kurz, který jsem pojmenovala Tajemství vnitřního klidu, bouři úzkostí. Tenhle kurz krok za krokem postupně vás učí konkrétní techniky a přesné postupy, jak rychle obnovit tu vnitřní pohodu, vnitřní klid při akutní úzkosti. Kurz je ryze praktický a obsahuje spoustu různých cvičení, kde si osvojíte opravdu, jak konkrétně to udělat. Tuhle nabídku vám dávám k dispozici právě tady a teď, protože jste vlastně ukázali, že jste akční. Tím, že jste využili tu nabídku balíčku Blesková eliminace úzkosti, tak chcete dosahovat lepších výsledků, nebo těch výsledků chcete možná dosahovat rychleji než ostatní. Tak právě pro vás je tady ta možnost. Nemáme čas tady úplně podrobně rozebírat všechny moduly tohohle kurzu, protože bychom tady byli hodiny. Je to ale jako kdybyste si mě virtuálně najali a já bych to udělala za vás, zatímco vy byste mi koukali přes rameno. Je to nejjednodušší, nejrychlejší a nejpřímější cesta k tomu, abyste se sami naučili zvládat akutní úzkost. Jenom si to představte. Jak by se změnil váš život, kdybyste uměli během pár minut obnovit ten svůj vnitřní klid. A to nehledě na to, co se děje okolo vás. O kolik lepší by byl váš život. A tak stačí kliknout na to tlačítko dole pod videem a přidat si kurz Tajemství vnitřního klidu, bouři úzkostí do své objednávky. Tahle nabídka je tady právě a pouze teď. A pokud tuhle stránku opustíte, tak už se na ní nikdy nedostanete. Takže neváhejte a nenechte si ji utíct. Pojďme si říct, co všechno v rámci toho balíčku vlastně získáte. Získáte kompletní online kurz Tajemství vnitřního klidu, bouři úzkosti, což je víc jak 6 hodin povídání o tom, jak zvládat akutní úzkost. Jsou to konkrétní techniky, postupy, praktická cvičení. Dál potom získáte celkem 5 bonusů. První bonus jsou workbooky, pracovní sešity ke všem modulům. Těch bude celkem 6. Najdete tady různé otázky, drobná cvičení, shrnutí teorie, prostor pro vaše poznámky a spoustu dalších úkolů. Tenhle bonus je v hodnotě 397 korun. Druhý bonus je
Povídání o tom, jak začít vlastně meditovat. Tenhle bonus je v hodnotě 497 korun. Třetí bonus je 7denní mindfulness výzva. Mindfulness je jedna z nejužitečnějších a nejefektivnějších technik, jak pracovat s úzkostí, protože vás učí, jak nechat myšlenky plynout, bez nutnosti na ně reagovat. Tenhle bonus je v hodnotě 1997 korun. Další bonus, čtvrtý, je vypínač úzkosti. Kouzelné tlačítko, které během pár vteřin vypne úzkost. Tenhle bonus je to další úžasná NLP technika, kterou se naučíte. Tenhle bonus je v hodnotě 1997 korun. Poslední bonus, pátý, je svalová terapie pro duši, která vychází z toho, že při úzkosti, nebo úzkost se projevuje i na fyzickém těle, stažením svalů, napětím ve svalech. A pokud se naučíte, jak uvolnit svaly, a to napětí celkově v těle, tak budete moct uvolnit i svoji mysl a zmírnit úzkost. Tenhle bonus je v hodnotě 2997 korun. Tak, sečteno a podtrženo, to je dohromady balíček v hodnotě 12 882 korun, který můžete mít tady na té stránce, pokud si ho přidáte ke své objednávce pouze tady a teď, protože jakmile z té stránky odejdete, tak už se na něj nedostanete, za 4997 korun. Samozřejmě máte moji plnou garanci 100% spokojenosti, pokud cokoliv vám nebude sedět nebo vyhovovat, nebo uznáte, že to pro vás nemělo žádný přínos, tak vám peníze zase vrátím. Tak, pojďme si ještě v rychlosti jednou zrekapitulovat, co všechno v tomhle balíčku je. Máme tady online kurz Tajemství vnitřního klidu v bouři úzkosti a 5 bonusů. Workbooky k jednotlivým modulům v hodnotě 397 korun. Jak začít meditovat 497 korun. Mindfulness výzva na 7 dní v hodnotě 1997 korun. Kouzelné tlačítko klidu, vypínač úzkosti, úžasná věc, v hodnotě 1997 korun a svalová terapie pro duši. Bonus v hodnotě 2997 korun. Celkově tak balíček v hodnotě 12 882 korun, který můžete mít, pokud si ho teď přihodíte kliknutím na tlačítko dole pod videem do své objednávky za pouhých 4997 korun. Tak. Takže neváhejte a nenechte si tuhle možnost protýct mezi prsty. Pojďte do toho a uvidíme se uvnitř.